Sára Bejovek, novopečená šampionka pardubické juniorky. Jak se to poslouchá? Poslouchá se to fakt suprově a jsem za to hrozně ráda, že jsem ten zápas zvládla. I když jsme se první set tahali, tak jsem to zvládla líp za stavu 6-5, když ona byla na servisu a to rozhodlo ten zápas, ten jediný game. Co konkrétně rozhodlo tu koncovku toho prvního setu? Bylo to třeba více chyb na straně soupeřky? Tak já vím, že já jsem tam dala takový haluzový prase v tom posledním gameu prvního setu a ona se potom složila, když to zkazila ten balon a to si myslím, že ten míč to rozhodl, ten první set a potom i ten druhý. Bylo to třeba i tím, že Lucka po tom prvním setu působila tak jako hodně nervózně, psychicky vypadala, že je hodně špatně na tom. Bylo to klíčové pro ten druhý set, který pak už byl jednoznačná záležitost? Já si myslím, že určitě, já jsem to na ní poznala, že byla taková špatná z toho prvního setu a dopadlo to potom tak, jak to dopadlo. Když vezmeme celý ten týden tady v Pardubicích, který okamžik na turnaji byl pro vás nejtěžší? No, já bych vzala spíš okamžik před turnajem, protože ve čtvrtek minulý týden jsem nemohla ohnout koleno a zvažovali jsme, jestli vlastně juniorku neodhlásíme úplně. Ale bylo to lepší a ten první zápas potom vypadal podle toho zdravotního stavu tak, jak vypadal. Jak moc vás ten zdravotní problém limitoval tady v Pardubicích? Tak zápas od zápasu to bylo čím dál lepší, ale byl tam pořád něco, co mi prostě limitovalo v těch zápasech. Co pro vás znamená zařadit se mezi legendy jako Martina Navrátilová, Jana Novotná nebo uši Petra Kvitová? Já se o to budu snažit dál, v dalších turnajích, zápasech a pokusím se dostat tam, kam oni ještě líp. Samozřejmě teďka se mnohem více dostanete do podvědomí českých fanoušků. Jak byste se jim představila? No, jako prostě hráčka, která má 14 let a hraje na nějaké úrovni tenis. No. Kdybyste třeba mohla prozradit svůj tenisový vzor, kdo by to byl? Tak teď v poslední době úplně moc žádný vzor není, spíš jsem vzor já sama sobě a snažím se být čím dál lepší teď. Kam povedou vaše další kroky po pardubické juniorce? No, tak popravdě ani nevím, jaké jsou další turnaje, vím, že tam jsou nějaký družstva. Sáro, díky. Děkuji.